Na podzim si připomínáme dvojí výročí Václava Havla, jeho nedožité 85. narozeniny a 10 let od jeho úmrtí. Propojili jsme se proto s knihovnou Václava Havla, renomovanou českou institucí, a navázali na její původní koncept číst Havla a přenesli ho do dalších zemí. Například na Slovensko, do Polska, Maďarska, do Holandska, do Řecka, do Itálie, do Francie a dokonce i do Jižní Koreje. Naši ředitelé českých center v těchto teritoriích oslovili významné osobnosti veřejného života, které se hlásí k Havlovu odkazu, aby přečetli vybrané úryvky z jeho díla. Myslím, že Václav Havel by měl z tohoto projektu radost.